Čau lidi, za mikrofonem Maser.cz, vítám vás u hry Never Alone, Kashima, já nevím, tam to další neto, snad to vyslovuju správně. O co se v této hře jedná? Hrajete za charakter, postavu malé holky, asi 10 lety zhruba, která se snaží dostat z bodu A do bodu B, ne, to je blbost, prostě se nejspíš ztratila a snaží se dostat domů nebo něco takového. Po cestě máte různé nástrahy, což vlastně je to hru. Mám tak po cestě máte vlastně, aby se k tomu vrátil různé nástrahy, které musíte překonat, abyste se dostali dál. První věc, co nás čeká, je medvěd, který nás bude chtít sežrat. To je jenom, abyste se nenudili. Zde máte nějaké ty zmínky o autorech, jo. U malých lidech a hra je jinak založená na historickém faktu. Tady je filmeček, tady máte filmeček a tady jsou nějaký ty obrázky. Jak vlastně dřív Eskimáci žili, jaký to byl život na tundře. No, na to tundra není, ale na severním pólu. Co všechno museli udělat, aby vlastně vůbec přežili. Ale už to zdržovat nebudu. Zhruba jsem řekl, co jsem chtěl říct. Snad jsem to řekl úplně, jak jsem chtěl. Nejspíš asi ne. Ještě jeden malý detail, což pokud se vám to bude líbit, protože já chodím do práce, tak pokud se vám to bude líbit, tak budu pokračovat. Tohle je zatím první díl, anebo něco mezi prvním dílem, který by měl být zhruba bez tohohle komentáře do těch 30 minut, což už nejspíš asi nestihnu. A teď už vážně. Jo, a do příběhu nebudu kecat, pokud možno. Vypnul jsem si hudbu, abych neměl třeba porušení autorských práv. Tak, pak tam je takový otravný pán a já si na něj budu muset dávat pozor. Děkuji, že jste tohle vydrželi a teď už vážně do hry. Příjemnou zábavu, příjemné sledování. On n'est pas carte à chier, ben. T'as la neige à la nage, on n'est pas carte à carrer la cama. Il veut accès à la loi, il n'y en a rien à ce. A ma yoga, comme n'est. Soumettez-moi. Il veut accès à la loi, comme on est à la tonne à ce. Ah si, sur la lablonne, soupeillanec. Proč nemluvíš? Hej, zde můžete vidět, jak žili. Co všechno lovili, z čeho si dělali kožešiny. Když byl. Kisema isummerpo. Tapurasi kangitsaquarsiga summan. Anuqulisuguru kumagaan. Summan anuqulingaillaaqmagaan. Tapurasi kangitsaquarsiga summan. Anuqulisuguru kumagaan. Takže abyste to pochopili, v Blizzardu její matka nebo někdo šel hledat tady tu holčičku, za kterou hrajete. Tak, to by bylo a jdeme do toho, do děje. Snad mi to nespadne, už to natáčím po druhý. Jednou jsem to točil bez mikrofonu, což trapas, takže jsem si tady povídal celou dobu pro sebe. Mám to nastavený, děkuji, nechci. Tak, tady je ta holčička. A teď budeme prchat před medvědem. Samozřejmě, že to není jediný charakter herní tady. Hra se ovládá VSAD, Control, levej shift a mezerník.
Entrem, jo a ještě F-ko. Snad se to zase nebude glitchovat. No, vyskoč a utíkej, nebo tě zabije. Jo. Vypadá, že to možná dám na poprvý. Fuj. Nebuď, nedělej bubu. Tak jsem to zakřik, omlouvám se. Dobrý, na poprvý to nebylo. Ale začátek to nebyl špatný. Ještě abych nezapomněl, snad to teď skočím. Neskočím, dobře, musím trošku později. Medvěd to přeskočí. Abych nezapomněl, v některých částech se jakoby hra savene. Udělá vám checkpoint. Abyste mohli pokračovat, pokud to je těžší. Zase jsem blbě skočil. Já nemůžu mluvit u toho, když skáču. Jo, dobrý. Ještě jednou. A ještě jednou. Ale jsem na to zapomněl. Tamhle vzadu v pozadí můžete vidět lišku, ale vypadá to jako krysodlak. Tak, a je konec hry. Děkuji, že jste zkoukli. A přijďte zase. Ne, to není pravda. Tak, teď je řada na liš. Jak můžete vidět, kvéčkem, já to musím teď použít, ale jinak Fkem. Přehození hráče. Už se propadni. Doufám, že jsem dostatečně slyšet, jinak by to bylo velice trapný. Tak. No ty jo. Samozřejmě, že za běhu můžete střídat charakter. Dá se to hrát až ve dvou, co jste si mohli všimnout, že to tam ukazovalo. Ale to byste museli mít dva ovladače, dva nějaký gamepady. Což já nemám. Já mám akorát noťas, který zvládá stěží natáčet na frapsu, takže se omlouvám i za kvalitu, za nějaký ty lagy. To je další info, abyste věděli, promrmlali. Další část hry. Hej, to velice dobře znám. Ne, dělám si srandu. Samozřejmě, že přijde řada i na paní Lišku. Zkusím to hrát, pokud to půjde ve dvou. Přitom to hraju sám. Takhle si střídat charakter. Já vím, že to možná bude zdlouhavý. Ale později pochopíte proč. Ona totiž, ta liška je trošku spuchlá, ta holka taky. Takže nevylezeš. Zkusím se rozeběhnout. Skočit vejš. Nevyleze. Jo, vyleze. Dobrý. Je ti zima. Budeš muset někam. Kde je teplo? Třeba na, do Afriky. Nebo na Seychely, tam by mohlo být teplejc. Pak další, fouká tady vítr, tomu tady říkají blizzard. Když ho nestihnu, když si nestihnu lehnout, tak to udělá tohle, jestli teď bude foukat. Což by mělo, dělej. Ne, jo, bude. Nic. Koukám, že to nezávisle na sobě. Tak nic, no. Chtěl jsem vám to ukázat, že jíte odkuli dozadu a můžete začínat znovu od určité části. Tak. Takhle přesně to udělá. Když si nedáte pozor,
Tak budete ve zmrzlé vodě, pokud tady nějaká je. A tím pádem, ježiš, já jsem si to neuvědomil. A myslel, že to vzadu je převýšenina, abych na to mohl skočit. Pokusím se to udělat správně. Jinak, jak můžete vidět, když si takhle lehne, tak ona se teď nezahrabává. Nezahrabává do sněhu. Může se vám stát, pokud tuhle hru vlastníte, tak že vám prostě liška spadne. Kláním se duchům a omlouvám se. Že vám do toho kecám. Tak. Jestli budu muset dát pozor na tu lišku, protože ona je hrozná. To bylo fous. A taky si musíte dávat u ty hry pozor, kam skočíte a jak přesně skočíte. Protože hra vám asi nejspíš nechce nic odpustit. Nějaký to přišlápnutí. Jak to vypadá zatím jako pěkný příběh? Jo, tady je další ptactvo. Si musím vzít lišku. Kde je ten ptakopisk, nebo co to je? No tak les. Se na ní dostanu. Jo, já vím. No. K dolu. Děkuju, že jste přišli. Můžete nastoupit. Bude to i tudy? Ne, musím předem. No, prosím, první patro. Halo. Jedu. Tak nic asi. Víš, co děláš? Takže jo, já jsem si to opravil, napravil, musel jsem pustit znova hru a čeká nás, co jsem koukal na záznam. Ještě. Edi. Ještě asi 15 minut. Čekal jsem do 30. Zase to moc nelaguje. Teď to bude o něco těžší, protože musím se ještě skrečovat. Tak pojď. Lehni! Hru jsem si dal na menší rozlišení, to jsem zapomněl taky říci, protože tam budou krupice. Že to není ten obraz tak ostrej, jak byste chtěli, ale nebojte se, už se na tom pracuje. Já chodím do práce, abych byl přesnější. Nevím, jak můžeš ležet nad vodou. Co takhle pod vodou? Hop. No. Jak to vážně hraju ve Steamu. Ještě pro informaci znova. Akorát nevím, proč se tam neukazují úspěchy. Takže teď si vezmeme lišku. Tady s liškou musím vyskákat nahoru, přivolat, co to je? Jo, nějaký ty ryby nebo. Doufám, že se mi to podaří na poprvý, protože to by bylo. No, vidíš to? Vlastně, že jo. Tak.
Trošku jsem přidal na kvalitě a koukám, hra se zvedla. Běží to 16. Informace máte vpravo ohledně FPS, jak mi běží noťas. Jo, ale já jsem měl taky skákat, že jo. To je taky trotlik. Takže, hop. No tak, co je, holka? Tak. Sice 15 FPS není moc, ale už je to hratelný. Jo. A koupatelný. Nekňuč, kryso. Dobrý. Nemusím to opakovat. Jenom akorát to dobře skočit. Ups. Jestli mi ta liška spadne do vody, tak já budu velice naštvaný. Jsem ani neviděl, kam skáču. Jo. Oh! Počkej, počkej! Lehni. Lehni na hádra. Tady jsem v bezpečí. To všechno záleží na paní lišce. Jinak ji sfoukne Blizzard. Ten vocas ne. Tak pojď dolů. Hele, šikovná to holka. Ne. To jsem nechtěl, to je akorát zdržovačka, ale na to si musíte zvyknout, protože u téhle hry se nedá nic jiného. Nedá se nic jiného očekávat, pardon za to, že mluvím, jako když mě vystřelej z praku, ale... Co se stalo? Vesnice je v čudu. Táborák. No, teď si to laguje. Taky se chystám na nový počítač. Ale ještě zatím nejsou lové. Přepadli vesnici. Něco tam hledali. Kdo nechtěl poslouchat? Kdo nechtěl poslouchat, tak toho zabili. A jak ostatní vzali do otroctví, jako to dělali v Africe dřív a jinde. Což je velice nepříjemný, takže holčička už by byla doma, ale není. Konec zjistila, že musí pokračovat někam dál. Jdem na to. Jo, tady ještě ten Blizzard není. Tamanga ikumawak tuwamin. Kakrakpam inyo liptakto. Sumalagula kami ni Beaksiak Rulung pichiningani. Super. Pokračujem, pojď. Agalan kakrak poschenyat sa gabing aichik. Imenyaw rin siya ka ba kami sa mga nunamin.
pakagutin nunakemen. Stojí, no. Teď se musím dostat tamhle na tu plošinu, abych se s tou holkou tam vůbec dostal, ale to si musím správně načasovat, jinak mě to takhle stáhne. Ježka se tam dostane běžně. Jenže holka ne. Hlavně si musím vzpomenout, jak jsem to přesně udělal. Ne, dolů ne. Nezdržuj. Tak, je to. Teď ještě paní Liška. Les. Ne jako les, ale ať leze. No tam nevyskočí. Doufám, že se mi to podaří po větru. No, vidíte, že to už není tak lehký, jako na začátku, to by byla nuda. Tak. Ne, teď jsem zrovna neskočil, to je moje hloupost. Tak. A do prčic, špatné načasování. To nedělám, abych jakože prodloužil video, abych spíš byl radši dál, než tady se babrat. A když to pauznu. Nevylezeš tam, že jo? Ne. Dobře. Tak to hold musím skočit. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a teď jsem neskočil. Jo, pojď. A je to. Netrvalo to zas tak dlouho, ne? Čekej. Myslím se lek, že to zase je kulisa. Já vím, že 11 FPS je hodně málo, že je to skoro šílený. Ne. Mohla být mrtvá. Tady máme nějakýho. Musím skočit napravo. A teď nalevo. Ale to se musí ta holka nejdřív otočit. Tak. Jo. Nepadej, nepadej. Zůstaň tam, jinak mi uletí podnik dopravní. A tady už začíná přituhovat, protože koť se tam jako já netrefím, jakože já se tam netrefím schválně, tak to skončí takhle. Proč je to polární liška, když to kňučí jak pes? Hehehe, děti. Dobrá, no. Tak, repec. Hop. No, ještě níž můžeš jít. Jo. Dobře, no. Tady mě vadí to prkno, jinak bych skočil normálně. Ne. No tak, co je? Ty vole, proč? Můj koníčku, seš u vody. Zapomněl jsem říct si, že jde to ovládat i F-kem, možná. Tak si to připomínám. No, takže já ji půjdu asi až na zobák, aby slezla co nejvíc. No jo. Dobrý. Tak. Hi, Queen. Moje hloupost. Tak. A tady je ten šaman, co vypráví příběh. Kýtobra,
Gelau tiga piupku. Ika yoko niya loik pinkimon tay na nakik. Sa bakit ilang? Dobrý, dozvěděl jsem to, se toho hodně, anglicky umím perfektně. Něco pochopím i sám. Když neumíte anglicky, musíte přemýšlet. Když umíte jenom základ. Tak teď si vezmeme paní Myšku. No, pusto, no, levej shift. Vyhra pro vás, ok. Jedem. Jo, tady jsou ty šílený nějaký děti. No, a já mám skočit odsaď na tu plošinu a pak se sklouznout a skočit na levou stranu, tam co je to druhý děcko. Ale jenže já to udělám úplně jinak, jestli se mi to ovšem podaří. Tak, dobře, takový menší trik. Co tam ležíš? Nemáš už ležet. Ona si lehá sama. Já nechci, aby ležela. Co si nepřepnul charakter. Dobrý. Když skočím dolů, zabiješ se? Zabiješ se. Dobrá. Musím počkat aspoň až foukne vítr. Jinak to nedám. No, počkej, ty jsi tam slezla. Ne, už jsem to mohl mít, že jo. Tak po třetí. Myslíš za, že ne. No. Jo, přežila to. Veška to se skáče. Dobře, aby nešaškovala, tak tam se běhnu. Teď musím vzít tuhle bednu. To je klec. Když se to tak vezme. Podržet shift. Co tam děláš? Běž, ne? Už nechceš jít. Jo. Musím zapomínat ledičky, že mám přepnutý charakter. Tak jo, teď už to půjde. No. A aby to nebylo tak jednoduchý, tak tady je nějaký to bláznivý děcko. Spíš je na drogách. No, teď mě nepustí dál. A já to potřebuji dotlačit až sem. Tam zmizlo. No, ano, paní Liško. Už vás bolej nohy? Jo. Teď tam uvázal ten provaz. Dobrá, no. No. A tady se budu trápit, že? No, už tam skoro byla. Jaj. No tak pojď. Kurde. Můžu taky běhat, ne? Ty vole, já nevím, jestli to mám mačkat. Mezerník, space prostě. A nebo ne. Počkat, tak možná asi ne, jenom tam skočit a pak ho zmáčknout. Pojď, pojď, pojď! Jo! Díky, díky, díky vám. Děkuju. Velký aplaus. Ten tam nemám. Dobře, no. Tak. A teď jde do tuhého. Jo. Tady je koule, jak můžete vidět dole pode mnou. A já musím, pokud mě začne padat liška
anebo ta holka. Tak musím jinak, abych se vrátil k tomu, musím přeskákat asi dvě, tři plošiny. Jenže tady je to tak stupidní, co jsem to hrál předtím, a dál už jsem nebyl, že líška spadne, anebo spadne holka. Tak uvidíme, co se stane. Mám se dostat k ním, jo. Oni dělají bordel. No, takhle to přesně je. Takže nevím, s kým mám skákat jako první. Jestli s liškou. Protože když to skočím blbě. Já to dal. Tak to je dobrý. Ježišmarja. No, tak jsem to nedal. Do prčic. Jsou škaredy děti. Dobrý, aspoň můžu jít odsaď. Jo, jasně, já už to chápu. Já se musím postavit tam a rychle utíct dopředu. Jo, to bude ono. Tak pojď. Nagázej. Aby mě to vyšouplo. Počkej, jak to, že liška žije? No, bude fajn. Pojď! Tak jeden se tam trefí a druhý se tam netrefí. Tak s kým poběžím? Vezmu si už. Lišej. Ne! To snad... To je ironický tohle. Ach jo. Dobrý, no. Tak házej. Poběž! Jo. Co s tebou? Už to je jedno. Miňourek. Je ti zima, měla by se ohřát, víš to? Můžu dělat nějakou interakci. Tady to nejde. Se juknu, kolik, jak dlouho natáčím, kolik je 10:56. Ještě chvilinku a já se s váma rozloučím. Budu muset asi sem. Počkej, a to použiju jako jak? Taká bedna zase, to je krabice. Co s tím mám dělat? Jak štěká, ty vole. Tak vylez. Jsi přece lempel. Jak ses mohla zabít, i tam není možný, aby se zabila. Viděli jste to. Dobrá. Takže naposled. Asi kvůli tomu, že zmizel obraz. Tak. A teď zase nahoru, jo. Dobrá. Teď tady budeš krábat. No, teď se to... Co to děláš? Tohle mi to taky dělalo chvíli. Já nic nedělám, to skáče ona, já mám teď lišku. Dobrý, tam se ale nedostanem, víš? Dobře. Tak. By mohlo stačit, ne? A ještě tam žádnej pro vás není. Kam mám skočit? Jo, je tam pro vás. Hop. Ježíš, neblbni. No tak, liško pitomá. To se nedělá. Jo, přesně tohle nechci.
Tak, takhle. No tak tam vylez. No cíle, vidíte co? Co to dělá? Jo, tak já si znovu musím poposunout tu bednu. Jak tomu říkám já teda. Kousek do zadějc. Tak. A zkusím to ještě párkrát a tím pádem se rozloučíme a dejme tomu, když se vám to bude líbit, tak budu pokračovat, což jsem se zmiňoval na začátku. Protože kles. Hop sem, hop tam, já si pivo taky nedám, hop sem, hop tam, protože už nepiju. No vidíte to. To je hrůza, ty vole, si dělej co chceš, ale ne teď. Začíná mít nerva. A tak to nervy. Kles! Se chtěl dostat tamhle. Projít tou jeskyněj. No tak. Pojď, pojď, prosím tě, musím se doprošovat. Hele, dostaneš granulky navíc. Co chceš ještě? Já nevím, rybu. Když nevím, jestli lišky. Ne, rybu nechce. Proto takhle protestuje. No. Jo, přesně tak, ne. Dobrá. Takže budeme zase někdy příště pokračovat. Ne, dělám si srandu, ještě udělám jeden díl. Ne, taky si dělám srandu. Takže pokud tam bude minimálně aspoň tak 15 lajků, což se asi nestane, ale velice by mě to potěšilo, tak bude další díl. A nebo aspoň 30 shlídnutí a dejme tu má, nevím, do těch 8. Takže čau lidi a zas u něčeho s masérem.